Pokud hledáte nejlepší knihy o tradingu, které vám pomohou pochopit strategie, psychologii a řízení rizik, zde jsou 3 top tituly, které by si měl přečíst každý seriózní trader. Trading in the Zone, Mark Douglas. Jedna z nejlepších knih o psychologii tradingu. Mark Douglas vysvětluje, proč většina obchodníků selhává ne kvůli špatným strategiím, ale kvůli emocím, strachu a nedostatku disciplíny. Klíčové myšlenky. Jak si vybudovat silnou psychiku a ovládnout strach ze ztrát. Proč je důležité přijmout nejistotu a pravděpodobnost v tradingu. Jak myslet jako úspěšný trader a dosáhnout konzistentních výsledků. Market Wizards, Jack D. Schwager. Tato kniha obsahuje rozhovory s legendárními tradery, kteří sdílejí své strategie, myšlení a přístupy k řízení rizika. Skvělé pro pochopení reálných zkušeností a různých obchodních stylů. Klíčové myšlenky. Jak přemýšlí a obchodují nejlepší tradeři světa? Jaké strategie vedly k jejich úspěchu a jak se poučili z chyb? Proč je flexibilita a adaptace na trh klíčem k dlouhodobému úspěchu? The New Trading for a Living, Dr. Alexander Elder. Komplexní průvodce tradingem, který kombinuje technickou analýzu, psychologii a money management. Skvělá volba pro začátečníky i pokročilé. Klíčové myšlenky. Jak správně analyzovat grafy, indikátory a tržní trendy? Proč je money management klíčem k přežití v tradingu? Jak si vytvořit vlastní obchodní systém a dodržovat ho bez emocí? Tyto 3 knihy pokrývají nejdůležitější oblasti tradingu, psychologii, strategie a řízení rizika. Pokud chcete být v tradingu úspěšní, rozhodně byste je měli zařadit do své knihovny.